Táta bude sušit. Táta, světa. Elišku suši. Krasávnice bude. A co to dělá Lišánku? Dělá to mít? Krasávnice. Dělám se paní táča. A Mimi? Mimi? Táta natáčí Mimi, ano. No, máš krásného kohouta. No, sama musíš sušit lásky taky, no. Jak to umíš? Jak to děláš, Lišánku? Jak si sušíš lásky? Tak, učí táta, jak mám dělat, učí táta. Krásný to víš. Ale my s ní neměli hlavu, jak ona tak nacákala si ji, já nevím. Už její mámu slyšíš, jo? Tak, jo.